17. září a jsme v Telči. Telčské náměstí a za náma zámek. Hradní podzemí. Touto chodbou se naše zámecké podzemí napojuje na to telčské na náměstí. Všechny domy na náměstí, kterých je celkem 71, mají své vlastní sklepy. Vajíčku, vůcí falka. Tak teď se nacházíme v muzeu, kde jsou kostýmy a rekvizity spíšné princezny. Zahradníků. Zahradníků. Já už nejsem pyšná. To o Vánocích dívat, tak se na to vzpomeneš.
říká bramorový sál. Naše ubytování na 4 noci na okraji Českých Budějovic. Hotel Zvonárna. Hotel Zvonkohra. Zvonárna, nepleť to. Přilehlé sportcentrum, kde jsme hráli squash. Tady je náš pokoj s terasou. To celé.